otázce, co je to LARP. Uh-huh. LARP se nedá popsat. Uh-huh. LARP musíš jedině zažít. Chceš být hrdinou ve svém příběhu? Chceš být rytířem, který vysvobozuje krásnou dámu? Nebo ředitelem velké firmy? Potápěčem objevujícím záhady? V LARPu můžeš být čímkoliv si přeješ. Můžeš prožít jakýkoliv zážitek. I takové, o kterých se nikdy nesměl. Můžeš prožít i záležitosti z běžného života, které třeba sám řešíš, a můžeš mít bezpečné prostředí, jak prozkoumat možnosti různých rozhodnutí. A myslím, že je fajn, že někomu přišlo, že by to mohl být dobrý nástroj, jakým vlastně předat tak těžké téma, jakým se zabývá vlastně celý ten program Demohráč. Takže snad se nám to povedlo a snad to pro ty mladé bude daleko lépe uchopitelné a přiblížitelné celé to téma, kterým se zabývám. A taky bych ještě doplnil, že LARP je rovněž skvělý prostřed k tomu, aby lidé mohli změnit svoje předsudky, postoje a vůbec životní názory. Takže věříme, že lidé, kteří něčím takovým projdou, životní cesta se může začít úplně jiným směrem a mohou být někým, kteří do té doby se na ten život dívali možná z nějaké malé výšky, a nebo mají podstatně větší rozhled a hlavně mají rozhodnutí třeba něco změnit v životě svém, v životě druhých, ve společnosti.